Čus, lidé, já vás vítám, že jsem tady zase. Ahojte. Není to parkour vlog, ale to, jak jsem začínal s parkourem. Takže s parkourem jsem začínal tak, že můj bratranec Tomáš mi ukazoval takhle ty triky, já jsem se ptal, kdo to je, co to je. No, a byl to tady. No, a jak jsem takhle to zkoušel, jako zkoušel, tak mě najednou naučil i o pennyboard, na pennyboardu. Ale to bude v druhém díle. Takže, jak jsem začal s parkourem, a jestli se vám to určitě bude líbit, tak tam zase dejte lajky a odběry. Jak jsem začal s parkourem. Takže jsem potkal Tomáše, to je můj bratranec. No a on mi říkal, hej, našel jsem něco takového jako parkour a takhle. A já, co to je? To takhle jako pohybuje se, je to atletika. Akle, ne jako že atletika úplně. No a děláš tam různý salta takhle. Tak by mu ukazoval tady ho. No a úplně tak dobře to nedopadlo. Byli tam hodně crashů. Jak jste viděli tady ty videa, napište si Ladislav Miko. Proužku je L. No a tam budu a tam natáčím. Takže už tohle všechno umím na nohy i na písku, to jsem ještě tam nenatáčelo. Ale dobře. Tak jo. Bylo to takový, že jsem dělal furt crasha. Neuměl jsem úplně na nohy, to je jasný. No a úplně dobře to tak nepopadlo. Něco jsem si udělal i s kotníkem, byly hodně crashů, zlých crashů. A tenhle crash je nejlepší. Protože já jsem běhl, ne do silnice, ale prostě jsem běžel na písek. Já jsem chtěl udělat sajda a mě úplně ten noupe. Takhle protože ten nehet, já jsem běžel a nikdo tlesknu úplně. Takže já jsem měl ponechtě. A už ho mám jako dobrý, už se mi nic nestalo, dobrý. No, a chtěl jsem skákat dál, a jsem debil. Takže, takhle jsem to prostě zkoušel, on mi to říkal. Bavilo mě to. Potom jsem začal hrát fotbal. A to už jsem hrál tak po 5, po 3. Tak a nebavíme se o fotbale, o parkouru. No. Bylo ten fakt dobrý ten parkour, skákal jsem v pohodě a najednou s mojím kamarádem Ondrou, takže jestli se koukáš Ondro, tak mi tady dej like, protože já jsem šel a říkali jsme si, hej kámo, nenatočíme něco, máš nějaký to? On řekl, jo, mám nový mobil, tak jo. Já jsem řekl, a budem natáčet s nikým jiným, ne, nejenom my dva, tak si založíme nějakou partu. Tak jsme si ji založili, byl tam hodně kluků, ale bylo to tak blbý. Já vím proč, protože asi se to nějak zvrátilo, protože všechny, koho jsme sednali, tak ty neuměli z auta. A za prvý, to nenapadlo úplně dobře, protože no všichni neuměli salto a já jsem uměl beko. Jediný prostě. Omlouvám se za tohle, protože já jsem dal tam úplně to samý písničku, aby jsem zase tam něco to úplně neudal. No a hádejte, kolik mě je, napište do komentářů. No. Takhle to furt to, najednou jsme tam udělali všechno na nohy, sajda, saut, flipa, korka skoro už, beko už jsme skoro uměli, já jsem to uměl na nohy. Jeho táta tam přišel a dejte, co se stalo. Tak nás natáčel, on tam udělal salto, flip, Ondra, a najednou co já? Já tam udělám peku, benda, nohy, úplně čistě, ječím tam. Kámo, to bylo nejlepší. A nejlepší na tom je, že to umím až do tečka. No, beko, ne už. Protože já už se na to bojím, já se bojím. Nevím, proč se bojím, když jsem to předtím dával na nohy. A jak jsem to chtěl zkusit poprvé, tak jsem si říkal, když to umím i na koupaliště, tak to dám i do písku.
tak já jsem si myslel, že to je fakt voda, písek. Tak jsem to zkusil a jako jsem říkal, ej Ondro, já už umím beko, už umím beko. A bylo to asi to nejlepší. A to mi bylo asi tak, no, furt 8. Ale bylo to stejně dobrý. Já už to asi tady ukončím, bude druhý díl, jak jsem začínal s parkourem. No, já se s váma loučím, nějaký lajky a čau.